Horní Libochová, furt ještě, to je furt velký katastr, no, to je blbý. Cowboy, cowboy. Jo. Mají tam týpy, vinetu. Zdar! Zdar! Co máte na večeřu? No vidíte, už aj víte, jak to zapnout, vypnout, no paráda. To je úspěch, že? Že jo? Hlavně předtím nesmí mít člověk respekt, no. Prostě to něco No jo, zmačkne a ono ale to nějak dopadne. Není to moje. Tak to takhle zvedněte na to slunko, takhle to pomaličku jako nakloňte, teď tam máte to slunko, ty mraky a teď zase takhle zpátky jdete dolů na ten. Jde na to. Tamhle mají sprchu. No, tam je sprcha. Super. A co to je za říčku? Nebo za potůček? Nebo co to je? Bobrůvka. Bobrůvka? To už je bobrůvka. Loučka? Podíváme do mapy, ale až to tady přeletíme. Ale je to pěkná říčka, no. Hezký potůček. Široký už docela. Tady to mají koupaliště, protože... Mají udělaný na provzdušnění trošku. Hlásíme řídícímu a řídící nám říká, co máme dělat, nebo koordinuje nás, aby zase ty ostatní letadla věděli, co kolem nás dělat. Do toho tam bylo? No. Tam zrovna jsem asi před měsícem posadil. Nevím, nějakou silničku tady najděte. Nevím, kam se tady dá projet. Že prej na Heřmanov se dá projet a vrátit se jakoby směrem na jih. Já tady ještě vylezu nahoru a po takových 10-15 minutách jdu na zem. Tady máte zase, pánové, Brno a dámy. Škrábeme se rychle nahoru a rychle dolů, protože ten obuváček nad náma už je takový nějaký zamovačený. Kdyby z něho něco mohlo spadnout. Aby nám nepocvrkal čepec. Tak. Tam je pionýrský tábor. Tam se taky mají tady vyskládaný Ačka do kruhu. A kdybychom zmokli, tak bychom padli? Ne? To se odpařuje, to je tak teplý, že to vlastně na to, když dopadne ta kapka, tak je hned pryč. To hned odpaří. Aby se od nás kouřil. A většinou ta kapka ani na ten obal nestačí dopadnout, se prostě odpaří dřív, než na to pleskne. Kde já budu přistávat. Normálně na post, dáme s tím kombajnu, toho kombajnu. Ano, tam by se blbě najíždělo klukům. Tam je ta hlavní silnice. Já myslím, že budu zastřelit sem a potom někde přistávat, jo? Takže počkej na té hlavní, nevyjíždějte středit ještě. No, kluci jsou venku z města, tak je to dobrý. Tam s tím jede mládežník s tím Gustou. Jo, zatím počkej, já tím celkem pomalu. Jaký balóny?
Fakt? Jeden, je, jo, jeden. Jo, tady jeden ještě je.